Je váš vysavač široký, velký a těžký, nepraktický a složitý a potřebuje drahé papírové sáčky, které se mohou trhat? Zde je Powervac 1000. Nejmenší, nejlehčí a nejsilnější vysavač své třídy na světě. Se sací silou 1000 W. Strouhanku nebo těžké železné matice neuvěřitelných 1000 W pohltí absolutně všechno bez milosti. Peníze, kamínky, všechno je velmi rychle vysáto. Běžné vysavače často ukazují na důkaz jejich výkonu, jak dokáží zvednout jen jednu bowlingovou kouli. Nyní Powervac. Přehoďte přes rameno a zapněte. Enormní 1000W sací síla dokáže zvednout ne jednu, ale 4 7kilové bowlingové koule. Tato neuvěřitelná síla sání je absolutně jedinečná. To nedokáže žádný jiný porovnatelný vysavač. Za vše mluví čísla. Powervac, síla sání je jedinečná. Powervac 1000 je tak neuvěřitelně silný, že i z výšky 5 metrů dokáže s nezměněnou silou vysát úplně všechno. Papírové sáčky naprav jsou drahé, páchnou a mohou se protrhnout. S Powervacem vysajete bez problému střepiny, hřebíky a rýsováčky, aniž byste poškodili prachový zásobník. Snadno jej vyprázdníte. Je omyvatelný a opět použitelný. Díky mikrobakteriálnímu aktivnímu filtru vysajete tvrdošíné zvířecí chloupky bez nepříjemného zápachu z každé tkaniny. Rozsáhlé doplňky dělají z Powervacu 1000 ten nejmobilnější a nejdůkladnější vysavač vůbec. Dlouhý kabel umožňuje nejvyšší flexibilitu čištění, automatické navíjení kabelu, absolutní bezpečnost a aktivní protiroztočový filtr se postará o důkladné čištění postelí a matrací. Záruka, že dětský pokoj bude bez bakterií. Velké vysavače jsou pro vysávání schodů nevhodné, ale s flexibilním Powervacem to jde snadno. S kartáčem na čalounění a žmolky vyčistíte všechna vlákna do hloubky a zároveň opět osvěžíte každou tkaninu. S praktickou hubicí se dostanete kamkoliv. Do spár, mezer, zásuvek, do nejmenších koutů. Ihned odstraníte hlínu, prach a špínu. Také ideální pro důkladné čištění auta. Elastická kartáčová násada je praktická na oprášení počítačové klávesnice. Vyčistíte rámy obrazů, knihy, rostliny, vzduchový filtr, žaluzie, nábytek, tapety nebo stínidla. Díky zabudovanému regulátoru síly sání lze bez námahy vyčistit choulostivé tkaniny, závěsy a záclony. Převrhla se vám mletá káva? Žádný problém. Od kuchyně až do garáže vysaje Powervac všechno lépe než cokoliv jiného. Nyní ultimativní test síly sání. 100 gramů mleté kávy jsme vysypali na tento koberec. S běžným ručním vysavačem vysajeme koberec do čista. Výsledek? Jen 75 gramů kávy. Nyní vysajeme koberec s Powervacem. A podívejte se. Powervac všechno vysál. Dokonce i to, co jiný nezvládl. A to je pravá Powervac síla sání. Zavolejte ihned a objednejte si váš Powervac 1000. Maximalý, ultralehký a super silný. S kartáčem na čalounění a žmolky, s hubicí s kartáčovým nástavcem, s flexibilní hadicí, řemenem a kompletním příslušenstvím. Všechno jen za 1990 korun. K tomu zdarma Powervac, vysavačová sada s přepínatelnou hubicí. A Powervac je ihned flexibilním 1000W vysavačem na všechny druhy podlah. 2 otáčivé válečky zaručují snadné vysávání a s otočným kloubem se dostanete kamkoliv. Se speciálními přídavnými kartáči také důkladně vyčistíte pevné podlahy, dlažbu, parkety a linoleum. Powervac 1000, nejmenší, nejlehčí a nejsilnější vysavač své třídy na světě. Spolehlivý výkonný balík pro nejflexibilnější a nejdokonalejší čištění domácnosti. Se sací silou 1000 W. Strouhanku nebo těžké železné matice neuvěřitelných 1000 W pohltí absolutně všechno bez milosti. Peníze, kamínky, všechno je velmi rychle vysáto. Vysajete bez problému střepiny, hřebíky a rýsováčky, aniž byste poškodili prachový zásobník. Snadno jej vyprázdníte. Powervac 1000 s kartáčem na čalounění a žmolky, s hubicí s kartáčovým nástavcem, s flexibilní hadicí, řemenem a kompletním příslušenstvím stojí jen 1990 korun. K tomu zdarma Powervac, vysavačová sada s přepínatelnou hubicí. Powervac 1000, nejmenší, nejlehčí a nejsilnější vysavač své třídy na světě. Je omyvatelný a opět použitelný. Se sací silou 1000 W. Zavolejte ihned a objednejte si váš Powervac 1000 s kartáčem na čalounění a žmolky, s hubicí s kartáčovým nástavcem, s flexibilní hadicí, řemenem a kompletním příslušenstvím. Všechno jen za 1990 korun. K tomu zdarma vysavačová sada s meziprostorovou hubicí. Powervac 1000, maximalý, ultralehký a super silný. Zavolejte a objednejte si ihned.